čtvrt bambiče. Hop, hop, hop. A levaj. Hop. Super. Hop, hop. Tak. A krígaj. Děži bán. Bidra, bidra. Podmiáč, podmiáč. Danše. Už jedi rukami. Podmiáč. Podmiáč nejde. Podmiáč. Bolše podmiáč. Tak, galavar hezký podmiáč. Hop, hop, hop. To tři míče. Podmiáč. Super. Galavar hezký podmiáč. A dávaj, poslední. Hop, hop, hop. Rukou.